Ale ty, já hodně přemýšlel o té 21, že já jsem si ji skoro ani nekoupil. Uvidíme, co přinese Peskovu. Jo. To byl engine. Unreal Engine, to mám hrozně rád. Protože tam máš jistotu v tu, vole, že tam takovýhle čurákoviny se nebudou dít, vole, prostě. V tom ML dřív ti nájezdy, vole. To bylo, vole. Seknu ten PlayStation a nemůžu nic dělat. Bylo. Co kolem dal z zásuvky. Je ty zápasy do rychle, tady to máš vole za... Lidi prostě, že se než gol, tak to hned opustí, bylo. No. Je ten Havlán tady v té FIFA vypadá hrozně jak čurák, ty vole. On mi vypadá normálně jak čurák, ale tady na té fotce to je hrozně čurák. Napsal, že došlo k chybě, a tím popíšu situaci, ty já mi budu popisovat chybu, vole, když jste zkokotí, ty vole. Píši, že chyba je ve vás, ale tím popíšu o něj. Já už se nechci na to soupit, ale jak se jmenoval. Čurák Petále. Čurák Petarda, vole. Jarek, vole. Erda, vole. Když tak streamu, zase tak se můžete dívat, vole. Dej si scout, vole. Hele. Ne, třeba tak kupí, ne, to je taky dobrý. Jo, taky. Říkám, že když tak streamu, zase se můžete podívat, vole. Jdi za podporu.
No, ale to ještě někdo nemá, tak vypí. To je 2 kila, to jsou strašní čorky, ty vole. Když natáčet, jo, Luso. Se pak podívám ještě. Já on zapne kaloudu ty vole, já to nechci na doku. Opustil skupinu, vole, vstoupil do skupiny, vole, opustil partu, hlasa jiné zavládat, no ty vole, piče, já nemůžu hrát, vole. Proč? Vole. Proč? Co to sní? To by napálen ty zmrde. Proč? Vole, opustil skupinu, vole, přišel do skupiny, omrdal skupinu, vole. Ničo, vole. Aj, ty jo, už to vypíná, ty ve takhle to udělám rychle, vole, ty viděny. Ale ty nejnabitější balíčky jsou za jeden, viď, ten toho hráče. Tak, tak jupí, vole.
ty. Co se jmenuješ? Jdu. To no, ty vole. Hej. Hej! Tebe mluvím, ty. Biloško. OK, jak chceš. Už ti nenapíšu, už na tebe ani nepromluvím, se mi neodpojí do 10 sekund. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, máš mluvno. Tak to zpřehneme, ano. Jestli zase potkáme nějaký skurvený hackery. Jestli potkáme zase nějaký skurvený hackery. Říkám, jestli potkáme zase nějaký skurvený hackery, tak se fakt nasadí. Co jsi říkal? Skáčeš ty, že jo? Jak bych se nasadil? Tak se snáš, jo, prosím tě, laskavě, teď konečně. Ať to netahám furt jenom já. Děkuju. A Dave? No? Ale udělej pak ty ikony, vola, to je hrozně jednoduchý. A fakt dáš prostě gola, oni to vypnou hned. To je rychlý. Žádný DNF ti to nedá, ne? Prostě. Takže chill out. Díky, ahoj, zase. Tohle P90, chci P90. Co máš za zbraní? No vidíš, že mluvíš ty. Pak odná. Jsem u tebe nečekal, že budeš takováhle prostě. Mám se, že jsi jiná, ne jak ostatní. Ale ty si to spustej, ne? Nebudeš mluvit, ne? Byla tam nějaká bednička? Vědí, že jsi odpověděla. Ale slyšíš mi, co tady říkám, co dobu nebo ne? Jo. Tak jo, pivo. Co je? Halo. Co je? To ty hraješ z pevní linky, ne? Nebo já nevím. Ty
Ty nemáš napojený sluchátko, a co nemá, to nechápu. Proč tě neslyším, když vidím, že tady jako mluvíš, nebo děláš, že mluvíš, nebo já nevím, co tady děláš. Ne. Vzdávám to, nemá to cenu. Oh yeah, už mám sledující. Kristý? Je to marný s tebou. Já myslím, že si mě nemyslí jako, jo, dobrý, ale ukázalo se, že je to to samé jak čeká peklu. Tady je střelba. Ty bylo a blízko. Hele, tak čum, ty vole, tak si to hraje, jo. Koukej na mě dva, ty vole. Někdo navíc. No jasně. Šperháky. Jaký magor. Jsem hráč prostě. Je magor a ti ukážu, až tady někoho rozsekám. Já to neslyším. A teď přišel další divák. Teď nevím, jestli se to seš teprve ty, nebo... Já ne. A ty ne, jo. Jsme tak jupí, kam furt chodíte, tak jupí. Tak čemu bylo? Jo, kdybys to neměla anglicky, jo, tak mám to takhle přeložit hezky. Ty vole, mi to furt dává ty náboj, který mám. Co mi nemíš? Ale jestli nebudeš mi odpovídat. Tak máš, to skončí. No tak odpovíš, vej, když jde o život. A nevím, to asi. Proč nemluvíš? Proč nemluvíš? Divný, jo. Když mi zajímavější zprávě, než se bys smát. To to měla vyplý, no, ty vole. A teď to nemám zajímavý, protože ty vole dávám jenom. Ty, co to bylo, vole. To je bliklo. Ale to mě, na tom, jak to vysíváš, a to mě ty... No. Vole, ty lidi mě slyšejí, nebo ne? Cože? Ty lidi mě slyšejí, nebo ne? Jo, taky. Taky ty vole. Počkej, taky tady bude 100 000, vole. Fuck that. To pak hraje. My jsme jednu dobu jako natáčeli videa, ale nevím no, to prostě jak neznáš Jirku Krále a takovýhle věci, jak seš úplně v prdili. Bo. Ale myslíš, že získáme fanoušky to mi tím, že řeknu, že jsem třeba psal každý rok Messi Mukároskám, ale... Ale když ti neodpověděl, tak nevím, jestli to pomůže. Ale odpovědím. A dělá bylo. Tak řekni každému, kdo tam přijde, že mu dáme kilo, ať nažene fanoušky. Ale musíš to zacálovat ty, vole. Já nemám prachy. No, dobrý, jdu to jednou, vole. Na jednou, vole. To je na jednou, to ty, vole, to bylo. To je na jednou, vole. Kilo, dostaneš přes zubu, kralo. A zase čeho byla tady, prvá. Jdeš 400 metrů. Od tebe.
Tak já nevím, kde jsi zase, že? Já ti tam míry nevím, aby se pomohla. Vy holky fakt neumíte běhat. What? What? Takže tady přečtu dopis, dělá atletiku, nás to říkala. Už nejsi na olympiádě, když dělá atletiku. Ale já to mám anglicky, to stačí. Jo. Aha. Zdrav. Jo, kdybys nechápal, tak co jsem co bys musel to radši, prosím. Nechápeš, že tím přilákáš lidi takhle? Sakra. To to nebude a všechno na tady pak důležit. Chci sežrát. Ještě další čuráci, co tě chtějí zase zabít. Já vlastně to není. Hodný pro děti a mládež, no. Tak se nevím, jsem si tady zvol správně. Kolik na tebe kouká lidí dne? Já myslím, že tři. Ne, tak teď jenom jeden, no, tak ne, když se připojili dva, si řekli, že to nebaví, že to dopadlo. Ne, ty lidi jsou trapní, oni nechápou humor, bo, to je to jsou nějaký nerdy skurvený. Který musíš, vole, dělat vtipy o tom, jak jsi instaloval, vole, PlayStation, ty aby to pochopil. Instaloval PlayStation, vole. Hele, hele, pojď tady. A pozor. Jsou tady zhrdí. Nejde za mnou, ale nevím, kde je ty. A mají psa. Jo, a asi nebude pro tebe moc hezký, protože ty máš rád ty zvířata, viď? Tady se totiž budou zabíjet psy, vole. Je to není hezký. Tak na to koukat nebudu, vole. A. Ale já to nemůžu, vole, oni na mě skočili a to se nedá, vole. A tamhle, tamhle. Tím směrem. On čuchá mojí stopu, ty vole, já nevím, co mám dělat, vole. Ty vole. Nebudeš tam zabít, ty vole. Jo, to je to fakt jinak nepůjde. Víš, jo? By mě nesměli vůbec vidět, vole. On furt za mnou jde, ty vole. Brkovnice. Dobrý, už nejde. Dobře, dobře. Je tam dole. Je dole. Počkej. To je furt. Jde sem, podle mě. Kde doma? Že je to říct ještě. Prdele, ty vole. To je v prdeli. Co udělat? Už zase za mnou jde. Zase za mnou jde, ty vole. To je větší. Ty brdele? Ne. Ach jo, ty vole. Nejde nám to prostě, musíme zase počkat chvíli, že nějakou dobu, až nám to tam nahází ty boty. Mě jako vidí. Můžu jít to já nevím, na to nikdo není, ty vole, tím může vidět někdo. Ty vole. Jsem se hrozně snažil. Chci jdeš spát, nebo co jdeš pak dělat? Přesně, či dotíž vaří. Co tam, škola, naučit. Prosím tě o to. Prosím tě o to. Aspoň, že tak. Dívej, jdi do těch dveří, dělej, vole. A, je to prdele, vole. Jsem tam. Jsem pišnej. Dobrý. Dílna. Takže víc, mám. Yeah.
Tamhle vstávám a mám lidi, že budu být odzávat. Jo. To je super krásnou dobrou, no. To je to. Tak to ještě píšu, ale takže bych chtěl právě ještě píšu. Je mrtvá. Pa, pa, pa. Já vím. Ty kdyby ty dveře otevřela rychle. Pa, pa, pa. A netlačila tam do nich jak kráva, ty vole. Tak by to bylo jednoduchý. Není to na tebe brutál? Tam můžu pustit, když jak Mario, jestli chceš. Bylo na koho, vole? Nasledujícího tady. No to je skurvená hra ta FIFA, ty vole. Ty je fakt, já mám chuť prostě zase to vzít, ty vole. A roštípat to, ty vole. To je strašně skurvená hra, ty vole. Tak je tak, vole, dokáže donutit, abys to hrál, vole. Je to úplně, vole, to sežere, ty vole. Rozdrtí do koule, ty vole. Někdo mě zase vidí, ty vole, já to nechápu. To je otevře ty dveře. Dělej, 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 já nechci zabít nikoho. Tak. Dělej, ty vole. Dělej, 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 dělej. No, konečně, ty vole. O, jasný, dobrý. To byla dobrá pohádka na dobrou noc, no. Já jsem tam rozstřílil ty hlavy. Tak papá, vole. Papá, vole. Nesledující. Tady. To je bolto. To je bolto. Jsou boty. No. Jsou boty ponožky. Čo je brní mi noha, bro. Já jsem, vole, píča, vole.
Ty vole, to je jako kdovina, ty vole. It worked. Oh já nechci, vole. Ale no. Co hráš? Nic, koukám na televizi. Kvěpí. Chybí jeden šroub, abych to, kde to mě dva bude. Ale už mám první ten ikon, že si vezmu asi ty dva nejnabitější balíček. Je to tak, vejte to jenom za jeden, tu ikonu. Takový pocit, že za dva. Ty vole. Ale nejsem si jistý teďka. To je neobchodovatelný, víš, všechno asi předpokládám.
teď jsem to hrál, tyhle, ten seslek jak to zmrt. Takže teď už jsem na to připravený. Ale diváci hovno vidí furt. Diváci ho divák, bo. No. Bohu ví, jestli, bo. Já jsem to fakt já, vole, jsem to zapínal na tom mobilu, bo. Ale jasně, bo. Já ve sleduji jeden, vole. Chceš být? Jsem to já, bo, jo. Co? Ne, to vím, mám z botu, mám dostat donate, bo, sám od sebe. Co jsi říkal? Že to vím, mám dostat donate, bo, ale zjistil, že to je sám on, bo. A ne, teď jsem to vyprunul a furt tam ten divák je, vole, já nevím. Píš něco, vole. They've been locked in here for years. Thank you.
get to those stairs. Vím, ale teď tam ještě nejde. Jasný, ty vole. Tak potřebuji dvě, no, teď.
2, 3, 5, 2, 3, 5. Tím pádem 8 ikon potřebuji a mám to. Mám jednu, takže ještě 7. Premier League. And Champions League. Kurva to. Ty vole. Se něco nalákat asi. Páně. Tak pojď, vole. Ty vole, to se tam. Kde je ten kód, ty vole? A, tady je. 38265. Taky na škole to přijít. Zapomněl, že to tady bylo.
sad. Tak ju piju. One shot, one kill. Jseš OK? Zasvět to světlo! Zavři okno, je to zima, ale... Že to jsou fakt reténě ty lidi, ty vole. Ty to má být, vole, dáš góla a konec, ty vole. A mu dám góla, ty mám hra furt dál, teď mi dá ne, jedna, ty vole. Jo, pozor, ty, jsi nějaký jiný borec, ty vole. Máme tu luk.
čurák. Neymar se zranil, bylo. Tady bylo. Haf. Stačí. Cože? To tady bylo do pindura. Hey, Doc's picked up something down the hill. I think he's down there. No way. He's still up here. Just blew up one of our fucking trucks. You sure? Yes, I'm fucking sure. Everybody spread out. We may have multiple. Stolen it away. Just smell, boy. Thank you.
Nem mesmo pra Power, eu não consigo. É, PES. Não lembro que é. De Bíblia. Discutiu o Tchak e eles meretam. To je přesně, tak to má být. Dám gola a vypíná. Mám zase zachtět tu stupu, ten zmrt. Čo, nechoď za mnou. Shit!
Ne, pes ne, už ty vole. To jsou nějaký mutovaný, ne, psi? Cože? To je nějaký zmutovaný psi, ne? Ne, normálně, mi tady po mně jdou lidi a mají, že ty psi na vodítku. Ty vole. A to je ze zombíka, mám to vás a fáfilo? Jo, yeah. No, jakoby takový zombíci to jsou. Já jsem vystřelil strašně munice, vole. Tolik lidí, ty vole. A to třeba, ty jsi hrál tu jedničku, nebo ne? Co? Ne. Ty vole, to bylo hrozně přicházíš. A ono se u toho fakt kolikrát bojíš, ty vole, fakt, když to hraješ sám se sluchátkama, vole. To jsou tyhle fáze, ty vole, když jsi v nějakém sklepě, vole, ty máš čurák, vole, a tam na tebe běhají ty zombíci, ty vole. Anything? He's gotta be around here. When we find him, we should let the dogs have him. Si děláš prostě prdel, ty vole. Ty čá hrou tady skurvený, vole. Přáteláky, ty vole.
Ben hep tip şeyti bu. Čo bude po mne po... Vieš, patáš ten pes, ja to poseru, ty vole. A zase ho znova, ty vole. Ty mě poměš, jak se ho slyšíš, ne, jak běží za tebou, vole, jenom zdráš, vole, nemůžeš nic dělat, vole. No, neby takhle, vole, to už vrčilo, vole, už tam po mě skákalo, vole. Je těžká mise na toto udělat tak, aby se ti nikdo nevšiml, ty vole. Mise, vole, nebo to byla mise, vole. Ty vole, to bylo do hlavy, ty vole, si nějak prdel na ty vole. To je do prdele, ty vole. To už zase za mnou běží, já se zblázím. Brkovnice. Odej ne. Je ten zmrtvý. Štikací, vole. Tak vole, ty já se obojím. Tady jete do prdele, ty vole, ten pes, píče, jdi do prdele, ty vole. To je další, jo. Tak kolik jich je, ty vole, ty mají se už smečku, ne, ty vole. Pojď, vole. Jsem ready, vole. Hezky. Ale oni mají prostě 40 psů, vole, tak já nevím, vole. Jestli vole sejmu dva, vole, přibyne další, vole. Tohle stoupil, mám infarkt, vole. Fuh, ty vole, tak to bylo dobrý, vole. Ty král.
Ty vole, to je rvačka. Ty vole. Ty si mě dostávají úplně ze šílený spot. Těch je, ty vole. Když mi řekni, že je zase někdo ze psem, ale zbláznu se. Kde je Ada? Nevím, jsem slyšel do formule, že hraje. Ne, myslím, že já tady. Prosím tě, ty vole. Co se děje, ty vole?
Sean! Go! Get around her! Nah, best not to let her tam... Nevím, zase má někdo psa, vole. Zblázím, ty vole. Nedej tam zvuk, vole. Nejde mi zvuk, no, protože jak jste tady mám pušen do party. Já to tady. Tak, co? Jak mám pušen do party, tak se slyšet tam hrozně vy místo té hry, vole. Ten pes zase bude tady stopovat, vole. Škoda, že tam neslyší ten zvuk, ale to je úplně... Ta hra je taková úplně... Taková prostě hudba, vole. Úplně... Okay. Hrozně ti to napíná, ty vole. Jako vypadá to dobře, ale to vás jako... To je dobrý. Na dlouho je ta jednička třeba za to. Jednička? Nevím, to. Tak pro koho? Já jsem takový typ, který všechno prohledává, protože to trvá na díl.
Zapni ten zvuk, vole, já tam stejně nemluvím, takže teď je to jedno, že jo? Tak to bych tě neslyšel, ale party. Že já jsem to se snažil najít, jak vás jako slumit, tu party, ale to nejde. Já si to slunu na sluchátkách, to tady mám takový posuvník, že si můžu slunit party, ale do toho to prostě nejde. Bych tě musel mutnout. Matka. Nebo ty, když si slumíš mikrofon, jestli to nebylo možná, ale já nevím. Já nevím, mi hovno slyšel to. Já jsem to koukal už. TV station. Look at those scarves. I think these trespassers might be working with them. Don't drop your guard. Ještě to vlastně můžu udělat tak, že vypnu, že tam nebude prostě slyšet zvuk v tom streamu, jakoby mikrofon. Tak by to měl by slyšet. To ne. No ne, jako zvuk jako mikrofon. Jakoby já stejně nemluvím, že jo. Co tam vyběh z toho trávy, vole. Tak já to udělám a mi řekneš, jestli to je slyšet.
A řekni, teď to tam, jestli to je slyšet už. No, tak za chvíli ono to máš trošku opožit. Neslyšíš? Fakt ne. A když tam mluvím já, tak mě slyšíš. Tak to máš ty nějaký divný. Musí být slyšet. No, já sám slyším. Já zkusím ještě vypnout mikrofon. Jako svůj. A teďkon. A teďko? Jo, a teď tam bych měl být slyšet, ne? Tak slyšet? Teď, to mám teďko mám zapnutý mikrofon. Unless he's not alone. Jo, to jsem vypnul, to tam právě rušilo nejvíc. A já to musím dávat od začátku nějak, protože já si nejde se dávat pozor. Musím to dávat od začátku, prostě. Cože? Já chci utíkat. Na jednu hru jak píču s tím, ale to jinak tyho, spoustu misí předtím jsem dělal, že mě tyho nikdo neslyšel, tyho neviděl.
zase je, ty vole. Prděl, co to je, ty vole? No, děkuju, ty vole. No, náboje, no. Tyba, tady házím ho, to mi to tvé to hru hrozně. A já se nechal zabít, to je na hovno. Ještě tady vole. Cože? Jaká hra? What are you doing here? I'd let you do this on your own. She's safe. Where's Dina? She's safe. She's just sick. What kind of sick? She's fine. Kind of says a lot of them.
How hurt are you? I'm okay. My friends out there rushed me. No warning, no nothing. Tell me you didn't come alone. Get me shit out of here. Fucking idiot, you know that, right? Yeah. See that truck? That's your plan. Need to get some distance. Okay. No, já ti tady budu říkat, jestli si budeš chtít zahrát jedničku. Pomsta, no. Hlavní cíl. Protože že po jedných lidech, co ti zabili prostě blízkého člověka. Jednička je o tom, že máš najít lidi. Já bych měl cihlu, ale to po něm hodím a naběhnu na něj, ale takhle vole. Já se nevidí, jo. Já se nevidí, do čeho jde. Steady!
you okay? Yeah, I think we're all clear. Sleeping, take care of. We should get inside. Yeah. Okay, come on. How'd you get past Maria? I had to sneak out. Friends, problems, and mouth problems. I heard you sick. Oh, it's just a stomach thing. Come on. Let's sit you down, huh? You don't need to do that. Oh, shut up. So when'd you leave Jackson? Day after you. There was bad snow and I crossed into Oregon. I could do an 18-hour stretch for the past 2 weeks. Are you with me? Yeah. Yeah, I'm good. Oh. Anyway. A ty byš něco hrál tam? Cože? Jo. Ne, jestli jako budeš koukat na tohle to, nebo já hned. No ne, nebo to jako, že na to koukat nebudeš, tak půjdu, že? Man, I mean, I forget my own birthday if she didn't remind me when it was. You should just apologize to her. I just said... Okay, what's going on? Nothing. Why? I can tell when you're off. To se ještě chvíli dívej, ne? Just got some stuff on my mind. Dělám tuhle tu kapitolu. You let him know if you want to talk. Okay. So. Nemůže dokoukat tu kapitolu. Stragglers. Hmm? How many? So? Just a handful. You want to give it a whirl? Are you sure? I'm feeling generous. See a sign there? Real one? Try hitting it. Good way to draw them out of wherever they're hiding. There you go. Sounds attracting, though. There we are. That's all of them. Usually more over this way than you want to keep shitting. Okay. Where are they coming from? Hordes like to move through this area in the winter. They always end up leaving behind a few stragglers. They do the same routes every year? Like a migration or something. What's that about? Well,
When the barometric pressure reaches a certain temperature shit, I don't fucking know. Check out the ship. Looks like they're moving downhill. Why? Dead end. Look up by the truck there. They're munching on that beer. Guess they're hungry. There you go. Looks clear. Bet there's some this way. To je sniper, vole. Všechny na jednu ránu. Something by the ski lifts? Look way out there. Under those gondolas. By that tower. You see it? Chtít větší spát asi. To compensate for the bullet drop. No, jsem zjistil, že bylo. Třeba jsem to přelomil tu hnátu. What you think? Beautiful. You take it. You're really getting it. Yes. I'm not seeing anymore. Yeah, me neither. All right. Let's head in. See if Joel's back. Sure. Totally. Hand her over. Hey, thanks for that. It's just what I needed. Sure. Ladies first. I'm not supposed to say anything, but Joel's worried about you. There's nothing to worry about. Well, I'm sure there isn't. But if you don't talk to him, he's gonna think something's wrong. I'd talk to him. Well, you have to do more than hi and bye. Okay, I'll try. Eddie's. Skvělý to osvětlení všechno, to je pruhy to světlo, to je taky se nádherný. That was y'all shooting out there, right? Oh, just some stragglers. Ella got to try out my scope. How'd you like it? Yeah, feels good. I see you've, you haven't gotten around to changing the string yet. I didn't know I was supposed to. Yeah, you're, we'll get you some news. Well, there's that music store down there. I bet they got guitar stuff. I mean, that area's long overdue for a sweep anyway. I can keep watch. Where's that kiddo? Sure. And that's our cue.
You sure you don't want to come? Get on now. He's waiting. Why do you guys always volunteer for this patrol? He's got the most comfortable couch in all the lookouts. Sat by the fire, put my feet up. Magic. I'm just making sure I have everything. Yeah, it sounds beautiful. You coming? Yeah. Okay, let's go. All right. On me, kiddo. So, you and Tommy cross anything when you was out? Just the few we saw from the ridge. You? You know, found two runners in a house. Jesse tells me you're handling your own quite well on the group patrol. He's even recommending you for paired patrol. Well, I think you're still a bit young for it. I'm a better shot than almost all of them. And I have more experience than most of the new recruits. Look, who've... you think you're ready. I trust you. Okay. Thanks. You just do me a favor and start with the shorter routes for now. You know, see how you handle them. All right. Hey, you remember those, Savage Starlight comic books that you're into? Yeah. Tommy and I found some when we were moving through that school the other day. Did you like them? Well, you know what? Not really my cup of tea, but... Dr. Daniela Starr, I mean, she's pretty... She's a savage. Well, what she does to Captain Ryan in that death match... Ooh. Yeah. I mean, he definitely deserved it, but... That was a nice twist how they escaped. You're funny. Music store's up that way. I'll have to leave the horses here. Yeah. Sounds good. No shame. Don't get into trouble. There's that music store. Yeah, I see it. You need a boost? I got it. I don't think we can go this way. What? Be able to swim across there. Okay, so now what? Well, if you're up for it, we can try cutting through that hotel. I'm up for it. Damn it. Well, that might be something.
You think you can fit in there? Well, it's worth a shot. Careful now. Yep. I'm through! Hold on! Alright. See anything? Looking. Well, hello. Hey. You impressed? Nope. You're just too skinny. Need to eat more. You're welcome. This place is giving me the creeps. I think I see a way through, but we got spores. Put your mask on. Ugh, do I have to? It's just us. What if we run into someone? Okay, fine. Eventually, we're gonna slip up in front of someone you shouldn't. I've never slipped. You ain't told nobody, do, have you? Like Jesse, Dina. Of course not. Okay, good. Comentário do cinema de novo. A za chvíli, vole, tam bude souboj. Co hustý. Lekneš si. Tak ještě chviličku vydrž, vole. Čo, hraju to kvůli tobě, vole? Jinak bych to šel taky spát. Have you ever been in here before? Through the control of the streets. Been like a bit of an oversight now. Maybe. It's too old. Now it just won't be on. This way.
To the right! More infected! Getting ready! Nie na mnie! Člověk blázen, ty vole. Co těch je, vole. Here comes! Those strings for today. I could have said it better myself. I think our only way out is through the mail. Something. Older than you. Thank you.
lost. Solid night of sleep, I'm sleep off. I want to get out of here. What are you doing? What if there's like two bloaters back there? It'll be fine. Spores are clear. Fight back there, huh? Not often we get a bloater around these parts. Yeah. Jesse and Dina are gonna lose their shit when they hear about this. Let's deal with them two anyway. Good day, right? On and off. Why? I hear the way Jesse talks about it. No, Jesse and I are just friends. Yeah, I've got a pretty keen eye for this sort of thing. Not so keen with this one. Can I stick with it? Lamp over on a bit of a sníčku. Hold your breath. Sníčku to právě že nemůže být, jestli to má bez sníčku. To by se nechová. A takhle. Hezký. Ty zvedneme tady pár typy, čo to zvedlo ten Flintstone. Šutry, vole.
can squeeze through there. See what it is? Yeah. Okay. Joel. Huh? I think it's them. A couple that ran away last year. I think you're right. Jackson is a wonderful place, but we got tired of hearing the stories of people suffering everywhere else. Wanted to save lives. We had good intentions. We didn't make it an hour before running into a horde. Now we're bitten. We've decided we're gonna end our lives instead of turning. Please tell our family and friends that we're sorry. Adam and Sydney. I shot her. I can't take my own life. I'm a fucking coward. After you took me out of the Firefly Hospital, you said there were dozens of people like me. Yeah. Yeah, that's what they told me. I've never met another immune person before. Have you? I could be hiding it. You do. Do you believe that? Is now really the time for this? We traveled across the entire country to bring me to the Fireflies. I had so many questions for them. Why did you pull me out of there while I was still unconscious? Because I let them run the tests. And when I saw that they were useless, I got us out of there. How do you know they were useless? Maybe if you just would have given them more time, they could have figured something out. There was no cure. There's nothing that could help these people or anybody else. I know you wish things were different. I wish things were different. But they ain't. And we need to get these kids back to their families. Is there something else you'd like to rehash? Jesse's passed out. Hey, let me do that.
He's a good guy. Why didn't you tell him? It wasn't the right time. There you go. What about this? Anything worthwhile? Abby? No. This girl, Nora, her unit was assigned to this hospital. They were collecting supplies or something. This hospital? Yeah. What, you're gonna go now? Yeah, we have a lead. Like, at least just wait for Jesse to rest up. She could be gone by then. Ellie. We know her location. Maybe Tommy does too. What? Nothing. Good. Can you come help me with the door, please? If I follow Route 5, that should take me to the hospital. Follow Route 5. Track down Nora. Get her to tell me where Abby is. Easy. Tak konec. Konec části čtvrté. Uvidíme se příště.